turbo. Zrychlení z 0 na 100 za 5-6. Dobrý, ne? Slušný, fakt slušný. Tak to teda ne. Když se za volantem nedokážete ovládat, nedokážete ani řídit. Dvojité proražení lebky, fraktura páteře na obratlech C5 a 6. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Konečně jsem koupil ty Seychely. To bude paráda. Kanclu jsem za chvíli chodit. Tak to je fajn. Uvnitř s tím krávem. Budeme tam mít pronajatej celý barák. Dobrý, ne? Agresivní rychlá jízda vám neumožní zastavit včas. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Tak dáme konečně brko, ne? No jasně. To je makroš. Dobrý, co? Pace. Magrády. Marihuana výrazně sníží vaše řidičské schopnosti. Dejchej. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Předěňu! Šlapni na to, ne? Vy to zvládneš! Pojď! No, pojď to dáme! No. Ej! Tak ještě jednou! A ještě jednou, pojď! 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 Ne, si bojíš, nebo co je? Ne, že to šlapni, ne? To zvládneš! To zvládneš! Když si necháte mluvit do řízení, snadno nad svým vozem ztratíte kontrolu. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Já vás vezmu! Ne, ty máš dost! Tak já to vezmu, měl jsem jenom dvě pivka. Mazíme! Hodně to stáme! Tady máte! Dej si to, děťátko! Jdeme k nám domů! Alkohol výrazně zhorší váš odhad a zpomalí reakce. Já se na to nemůžu dívat. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Kde seš? Stíháme. Hlídání Honzika máme, viď? Jasně. Pokud se na zadním sedadle nepřipoutáte, můžete zabít sebe i ty před sebou. Tak to je tvůj nový domov, Honzíku. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Neboj. Nechceš jít dát do sedačky? Hm? Vždyť je to skoro za rohem. Malá. Při srážce nemáte šanci dítě v rukou udržet. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš.